zbraň. Forehand, bude říkat forehand. Bude říkat na backhand, řekne backhand. Je to na vás, tak golmane. Tyhle ty hráči se vůbec nekoukají dozadu. Ty jenom posoukají golmany. Když to bude, když se rozeběhne hodně do strany, tak mu řekněte hodně vpravo, nebo hodně vlevo, nebo hodně forehand, hodně backhand. Jenom tady, tak stačí, abych řekl Štěpánovi backhand nebo vlevo. A on bude čekat takhle, jak stojí, bude čekat vlevo. A když Lucka půjde hodně doleva, tak já řeknu Štěpánovi hodně backhand, hodně vlevo. Jo? Tak zkusíme, jedem. Mluvím, ať si to slyšet. Slyšet golmany řvá. Pepa backhand, dlouhý backhand. To bude funé lepší. Další, pojďte doprava. Super, super, to byl dobrý pokyn. Pojďte doprava, pojďte doleva. Když mu řekni levá, tak hodně levá, jo? To je první hodně, ještě nic neznamená. Pojďte doleva. Levá, hodně levá. No, co mám asi dělat? Stoj, stoj, Káťo. Tak, a teď to dáme, teď ten pokyn dáme s jménem. Proč jménem? Pepe. Hodně doprava, hodně doprava! Šleva, hodně! O, takové chci vidět. Pravený. Nebo také! Hodně doprava! Hodně doprava! Krávu! Oh.
poslední bor. Hodně doprava.